třeba se znovu odkládat. Chci mít důstojné stáří, ne živořit. Dojde k omezení služeb. Ale nechci dostávat předvolební dárečky, které zaplatí moje vnoučata. Chybí podpora domácí péče. Všichni si zasloužíme lepší budoucnost. Chybí chůvy a ošetření. Máte hlas, kterým to můžete změnit. I seniori si zaslouží budoucnost. Bez pijavic, co nás oni okrádají. Nejvyšší čas vzít si zpět, co patří nám všem. Vraťme zemi budoucnost.